around here, so I'll go easy on you. Takže teďka začíná moje pražské dobrodružství. Jsem tady dneska na koncert Postmodern Jukebox. Takhle vypadá náplavka, když je teplo. A už jdeme. Ahoj, ahoj, takže dneska pátek ráno, padá mi kufr výborně. Dneska už to je dobrá. No, povídej. Všechny videa od Aničky Zelený jsou trapný. Čau. Dobrý den. Taky jsme se dneska zúčastnili estetické exkurze do Prahy. Bylo to velice zajímavé, byli jsme se tak jako hodinu s něma a jedeme zase do Brna. Tak kam jsme teďka přijeli? No, super. Jsi z toho hodně nadšenej, co? Nejvíc, Wow. strašně No, a tramvaj. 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 Takže teďka to bylo trošičku náročné. Trošku jako časovým presu jsme, no. Jste rádi, že jsme přijeli? Ne. Já ne. Vítáme vás tady. Jo, a kde? Já nevím. Brně! Jo. Má tam tak být nemusí. Jakože prochází. To nechci převlít bročku. Sekta padajícího náramku. Já potřebuji nahoru. Tak jsme to odspívali. A koncert nám skončil a jedeme zpátky. Jsme byli na obědě v 5hvězdičkovém hotelu. A Anička s mámou se rozsekali ve sprše. No a takhle se budí sbor. Jak jste se vyspali, holky? Ale jako jde to, ale chyběla mi Aničky teplé obědy. Jo, dneska je druhý den. Jak jsi užila snídani, prosím tě? No, byla fakt dobrá. Co jsi měla? Hnusný rohlík, hnusný párek a hnusný rozteklý máslo. Párkový čaj. Matěj si spravuje chuť po párcích. Co jsi tam dal, prosím tě? Teď jsme si dali půl hodinku zpívání. Ano, rozkřička. A jdeme se dívat na ostatní sbory. Takže je to povinné. Ano. Ale velice se těšíme samozřejmě. Moc se těšíme.
tak zpívali jsme včera a dneska. Zítra. Tady máme akustickou zkoušku, jo. S publikem. Nevyžádaným publikem, ale... Áďa, hvězda druhého sopránu. Ano. Je tady. Dorazila jsem. Pojď si. Jak se těšíš? Vůbec. Proč? Těším se moc. Jo? A nezapomeneš vyjít ven na Golema? Tak a touhle cestou už jdeme dneska po třetí, co? Jo. Ale furt nás to baví. Já na Believe deep. Tak pojď si ty. Musíš být rychlá. Dobrý. Byla to paráda. Dobrý, fakt? Fakt? Tak co? Jo, spoko. Jo, akorát Marcelka to zkazila. Takže ahoj. Ahoj. A kam teď jedem? My nevíme. Já taky ne. My taky nevíme. A my Ale už Nepřijde, že máme... bychom jeli zatím. No. Teda. Ale tak už máme po soutěži, že jo, tak můžeme prostě dělat, co Samozřejmě chceme. vyhráli jsme první místo, jako, tak musím přiznat, že jsme to jako opravdu nečekali, jo? Ne. Takhle si jedeme do KS Omega a jezdí kolem nás takhle policajti a krásně nám jako dělají prostor. Je tady cesta. Tak prej teďka jdeme my. Prej teď jdeme my. Já se stydím. Takhle to vypadá, když se zapomene naše dirigentka. Čas. Neodevzávat. Ahoj. Bacha, tohle to už jede pro nás. Zvláštní jízda. Takhle vypadá teďka. Vypadá. To bude nádhera. A pozor! Jo, tak. Takže prosím, vítám vás tady všechny. Příště to zlatý bude. Tak a už jedeme. Můžete využít zásuvky, které najdete na zasedání. Poprosím vás, abyste nám zásuvky neodkládali žádné těžké předměty.